Čau, já jsem Seneček11 z GameKeepers.cz a já vás vítám u dalšího let's playe druhého na hru Farming Simulator 2015. V minulém díle jste viděli. Motýl nás tady přivítal, hohoho. Dobře, 4 traktory a 1 kombajn. No to si myslím, že nám bohatě stačí. Jak je to úplně rozježděný, tyjo. To je prostě takový, jako jsou to detaily, já to vím, jsou to detaily, ale mně se právě takovýhle detaily líbí, protože to dodává strašně realističnosti. A ten kombajn se zatím ještě tolik neušpinil. A ty kola, tyjo, ty se docela ušpinily. Určitě tam něco bude ještě. Předpokládám. Jo, zase bočně, já se na to musím zvyknout, já vždycky čekám, že se to vyloží dozadu. V minulém díle jsme zahájili tadyhle tu herní sérii a pustili jsme se do sklizně obilí a potom jsme to jeli sem prodat tadyhle do mlýna. A v tomhle tom díle se pravděpodobně pokusíme prodat ještě co máme v sýpkách na naší farmě, nějaký obilí a já nevím co tam máme, všechno kukuřici nějakou tam asi budeme mít taky a tak, tak to všechno se pokusíme prodat. Počkat, tady dvě by měla být odbočka, jo, tamhle je odbočka, počkat, já to musím dát pryč, protože pak nevidím na cestu. Kde je tam ta cesta? Počkej, tadyhle. Jo, my jsme to projeli asi, jasný, tak to je tím, jasný, my musíme jet takhle ještě skrz. A tamhle je ta cesta, ok, dobrý, já už jsem se tady málem ztratil, naštěstí se to nakonec nestalo. Ne, tady to projedem. Tady vidíme vlastně ty vyjetý koleje se minulýho dílu, takže můžeme jet po svých vyjetých kolejích a tím. A trefíme zpátky a nemusíme se vůbec dívat na mapu, to je fajn, co? A zajímá mě, jestli třeba po načtení tadyhle zůstanou, jako jestli když ukončíme hru a načtem si ji, jestli tady zůstanou ty vyjetý kole, ale dost silně bych o tom pochyboval. Protože to nevím teda, jak by to, kam by to všechno zapisovalo, ty vyjetý kole, ale jako kdo ví, jo, jako možný je všechno. Ale fajn, že to tady prostě, mohli bychom jako jet po těch svých vyjetých kolejích a potom by to bylo jako, že možná hlubší třeba, nebo já nevím. No tak můžeme se o to pokoušet, ale tak jako uvidíme, ale je to super, že to tady je takhle, protože trefňuje. A dokonce tady jsme ušpinili i tu cestu. A teď jsme to ušpinili i blátem, a pak tam se s tím budou muset uklízet. Mohli by tam dát i něco na čištění silnice, ale to bude určitě v nějakém modu, to je úplně jasný. Teď jsem poskytl nápad různým moderům. Třeba udělám někdy taky svůj mod, to jaký někdy mod zkusím, ale tam k tomu od nich přímo strašně moc materiálů na vytváření prostě. Jakože oni hodně dobře prostě podporují tu moderskou komunitu. Jako celkové mody hodně dobře podporují, tak oni jsou vlastně i oficiální mody, že jo, už teď jsou nějaký oficiální mody a něco tam všechno je, ale asi 3 nebo 4 oficiální mody, nějaký stroje. Takže to je fajn, že to takhle prostě podporujou a že si to můžou hráči celkově nějak přetvořit, jak chtějí. Ale můžou toho spoustu udělat. Dobře, tak teď jsme to mohli projet nějak jednodušeji, možná to nevadí, projedeme to takhle. OK. A teďko, tadyhle vidět, jak jsme jezdili tady, tyjo. OK. Tak to projedeme takhle. To je fakt super, že tady zůstávají normálně ty stopy, jo. Dobře, tak to něco naložíme. OK, zahájit. A co dáme? Pšenice, ječmen, tak my tady máme pořád pšenici ještě. OK, ale teď už to nebude plný, asi předtím nám se tam vešlo 21 tisíc litrů nějak a teď je tam 12, tak dobře, tak dáme tohle, to nebude už plný, schválně kolik procent to bude. OK, dobře, je to plný, tak to teda, ne, to bylo kolik tam je vlastně litrů a ne kolik tam se nám naloží, tak to potom chápu, to pak chápu. A nám se tady vyjde 8500 litrů. No tak to budeme teda ještě docela dlouho převážet, ale to nevadí. To vůbec nevadí. Proč jeden tudy? No tak jako můžeme to projet, nebudeme se tady otáčet. Můžeme to projet, no a pojedeme zase po svých vyjetých kolejích, takže tady se akorát nějak otočíme a projedeme to a díky těm vyjetým kolejím tam trefíme krásně. Takže to je v pohodě a nemusíme vůbec se pak dívat už na mapu. Pokud nějak neuhneme blbě nebo jak nestratíme směr, tak teďka tudy asi zřejmě a jo. Tady už najíždíme na své vyjetý koleje a no tak to jsme teda asi strašně. Tady jsme teď byli a teď jsme se sem vrátili. No to je jedno, to nevadí. Tak, tadyhle tudy. Jasně, tadyhle jsme jeli předtím, OK. Tak, tady by to mělo být. To je správná cesta. No a jakmile tam uvidíme, že tam je víc vyjetých kolejí, tak jasný, že jsme tam jeli právě kvůli tomu. No tadyhle teďko nevím, jestli jsme správně. Jo, dobrý, jsme správně, jo. Tam to vypadalo jako, že jsou tam jenom jedny kole, tak pojedeme schválně trochu vedle, aby jsme viděli
že tam je víc vyjetých kolejí. Jako mohli bychom jezdit takovou napravu, když to je silnice, jak, no silnice, to je hrozná silnice, spíš taková kamenitá cesta. A teď to zase zašpiníme tady tu cestu, tu silnici. To je nejlepší, že se tady i špiní ta cesta prostě. Jo, to se mi líbí, tyjo. Už nám docela ušpinil ten traktor. Ty kola hlavně, že jo, a i tam ten předek trochu. O, koukám i kabina trochu, no. O, už to trochu zašpiněný bylo předtím, no. Co ta vlečka, jo, ta je taky docela špinavá. O, tak časem si to třeba umejem. To bude vypadat úplně jinak, jak to umejem. Taky čistý najednou a pak to hned zaprasíme zase celý. A tak to k tomu patří, že jo, to je jasný. Schválně za kolik to prodáme, to mi zajímá. Schválně za kolik se prodá plná tohleta vlečka pšenice. Je to pšenice, že jo, asi jo, určitě. Co jiného by to bylo? To poznám podle obrázku přece, ne? Já jsem v tomhle určitě úplně znalec. Jasně, to všichni víme. Tak, tadyhle. Pohoda, najedem tady, ano, a teď jsem si vzpomněl, že se to vyklápí na stranu. Ne, že bych tam najel teda nějak o moc líp, ale tak bych víc to vyšlo. Je, já jsem se nedělal, kolik jsme měli peněz předtím. Těžko říct. No, teoreticky, my se přes náš chytrý panel tady můžeme podívat. Ne přes tenhle chytrý panel, přes tenhle chytrý panel, protože tady vidíme příjem ze sklizně 23 tisíc a my jsme to jeli s dvouma vlečkama, to znamená 23 tisíc děleno dvěma, to máme nějakých 11,5 tisíce a tím pádem 11,5 tisíce euro za plnou tuhletu vlečku pšenice. Takže za 8500 litrů pšenice 11 500 euro. No to jako jde to možná, no jako. To už jsme si celkem vydělali, možná po nějakých ještě dvou vlečkách, jakože to asi budeme, bychom si mohli koupit ten pickup, ale uvidíme, jestli je dobrý, já nevím, jestli je dobrý si koupit hned ten pickup, jestli není lepší investovat třeba do nějaký techniky, která by nám trochu přinesla ještě nějaký výdělek, ale těžko říct. Ale možná bychom i mohli jít do toho pickupu, protože mně se prostě líbí ten pickup. Uvidíme, a navíc pak si můžeme ještě vydělat dalšíma způsobama, no. A navíc přece jenom já si myslím, že z těch stípek budeme mít dost peněz. Tohle jede náš traktor, tyjo, koukám. My jsme si měli potom ty všechny traktory převést nějak na svoji farmu, ať to nemáme poházený tady, nevím, proč nám to dali od začátku poházený různě, aby jsme jako mohli prozkoumat různý lokace asi. Ale my si to asi převezem na svoji farmu, ať to všechno máme tam pohromadě. Co bychom dělali s tím traktorem, když je tady, jako můžeme se tím přenést třeba na nějaký místo, ale radši si všechny ty traktory převezeme na farmu a někam si to tam zaparkujeme, ať to tam máme všechno pohromadě. To bude lepší. A líbí se mi, že konečně to po 100 letech jede pomalej do kopce. Vidíte, jedem do kopce, jelo to 22 a teď je najednou už je to trošku měnčí stoupání, tak už to zrychluje. Takže to je úplně super tohleto, že to tam konečně dali. Tak, tady musíme zabočit. To jsem hodně rád, protože prostě to tomu taky přidává na realističnosti dost. Jako oproti 2013, kdy tam prostě, když jste jeli do kopce, tak to jelo úplně stejně. Cože? Já to nechtěl nabrát. Ono jsme tam pod tím najeli. Tak nevadí, ono jsme tam pod tím najeli a ono se nám to tam hodilo. Jako mohli bychom toto vysypat. Počkej, schválně, tak aspoň to se bude vysypat asi z druhé strany. Takhle jsem to fakt neplánoval teda. Dobře, tak to nevadí. Co tady všechno je? Brambory, asi možná řepa. A co ještě? Jako cukrová řepa, předpokládám. OK, vyložit. Aha, dobrý, tak jo, tak dobrý, OK. Tak schválně, to zjistíme vlastně v tomhletom přehledu. Tadyhle totiž máme ještě přehled ceny, takže brambory, cukrová, řepa a... Že by v tom byla kukuřice, to mi moc nepřipadá. Jdem se podívat, anebo to je nějaký univerzální? To jsou brambory. To poznáme, to bude ta řepa, to je jasný. A to je dřevo, jasný, to jsou ty dřevěné piliny, OK, dobře. Tak jo, tak tady se skladují i ty dřevěné piliny. Ty naložíme asi normálně do vlečky prostě, tak to se tam v pohodě dá, klidně do týdle asi. Jo, tak někdy se budeme i věnovat určitě tomu těžení dřeva, ale to bude asi trošku nákladnější. Aha, dobře, tak jsem nenajel úplně chytře teď. Dobře, tak tady couvneme, OK. Dobrý. OK, a jdem. A ty zvuky jsou fakt super, jako oproti těm předchozím dílům, tak dílům taky tam jako ty zvuky nebyly nic moc, ale tadyhle jsou ty zvuky hodně super, hodně taky dobrý. To už by nám to mělo být v pohodě, nebudeme mít úplně plnou vlečku, ale vyjde to prostě, že už to budeme mít potom prázdný, OK. A teďkon pojedeme zase po svých vyjetých kolejích. Jedeme správně teď, že jo?
No teď se nejsem úplně jistý teda. Tak dobře, já se radši podívám na naši chytrou mapu. No samozřejmě, že jedem špatně, že jo. Měli jsme se otočit na druhou stranu. Ono jsme tak nikdy nejeli, máme sice větý kole tady, ale když pojedeme takhle, tak to bude mnohem lepší. Tady už by měly být ty naše vyjetý kole, no jasný, teď konečně jedeme tak, jak bychom měli asi tak jet. Super, už to nebudeme muset nějak složitě objíždět. OK, tak pak si musíme vzpomenout, že musíme doleva a ne doprava. Nebo jak to tam složitě zase objíždět. Tohle je nějaká chatka nebo co? Zajímavá, tyhle, jak to je střecha takhle po celém tam. Nebo možná to je jenom něčí kůlna, ale možná to bude chatka, kdo ví. Kdo ví? Tadyhle teďkon, jo, tady je obchod, když si koupíme nějaký stroj, tak se nám to objeví tadyhle. Myslím, že to je tady. Jo, tam jsou ty vlajky s těma firmama různýma, jako... A i tam jsou vodopády. Hustě, tam se pak podíváme. A tam máme i jeden traktor. Možná bychom tam mohli vzít jen tak přes ty vodopády. Mě zajímá, jak vypadají. Tak jo, dobře. Možná bychom si mohli nechat tu vlečku tadyhle. Na to by se hodil ten pick-up na takovýhle prozkoumávání právě. OK, víte co, dobře, tak necháme vlečku tadyhle, takhle stát teďkon. Viděli jste, jak se tam zasekli kola, když jsme dupli na brzdu, počkej, schválně se to bude zase. To bylo hustý. To je úplně mega hustý. Dívejte, jeden prostě a teď zase brzdíme a teď úplně, jak se nám zastavili kola a prostě to chvíli jenom dřevlo o ty kola. To je úplně mega, to tam nikdy nebylo snad. Prostě je to vymakanější, no. To jsem rád, tohle, že tam je, to je prostě, je to taky příjemný to hrát potom. Au, vodopády. Hustě, dobře, tak pojedeme tady přes ten most. Au, co, že takový dřevěný most, to je dobrý. Wow, tak to vypadá mega. No, jako jo, možná ne až tak mega, jak jsem původně myslel, ale hej, cože, co to je za cesty tady? Směrem na hotel, směrem na nějaký park nebo co? Nějaký odpočívadlo. A tadyhle stoupání 30%, tak zkusíme se tam podívat, co tam je. Wow. Jsme to mohli vzít tudy s tou vlečkou, no to nevadí. To je tady takový stoupání. Tady by se dal, hej, co to tam je za most? Čekej, co to je za most? Na to se dá jet, nebo ne? Jo, to je normální most. OK, podíváme se teďkon pěšky schválně. Na ten vodopád. To je hustý. Je nám příští ta voda. To jako je pramen. Jo, tadyhle, ou, co, že kecáš? To je hustý, tadyhle to nějak teče. Se divím, že tady není zlatá mince, tady se totiž dají sbírat zlatý mince, něco jako byly ve 2008, myslím, že byly nebo 2009, teď nevím, 2009, já teď nevím, který byl první díl, jestli 2008 byl první díl, asi jo. No já jsem hrál ten druhý díl a to byl asi 2009 teda, tak tam se sbírali petlahve a v minulém díle Farmingu Simulatoru se ve 2013 sbírali podkovy a tady se sbírají mince. Jsem předpokládal, že tady bude mince schovaná, ale tak teda ne, no. Že tady by to bylo dobrý místo na minci. Au, a sklouzem se dolů. Hej, tady je mince. Tak tady vidíme tu minci, hustě. Našel jsi zlatou minci. Na světě je skryto ještě další 99 prastarých zlatých mincí. Možná si je budou jednoho dne hodit. A je. Jakože se vrátíme do minulosti, nebo co? A je. No, každopádně, určitě nám k něčemu ty mince budou. Minimálně dostaneme třeba za to nějakou odměnu nebo něco. Tak, projdeme to takhle. Tam je ten mlín. Tak budeme muset teďkon zajet, ještě pro tu vlečku jsme si jim fakt mohli vzít zrovnou, ale tak to nevadí. Ta bude kousek tadyhle, no jo, když to je tady, tak to je videa úplně na stejno skoro. OK, tak jo. Tadyhle je naše vlečka, tak tady se otočíme. Jestli tady trošku zmatem ty vyježděný kolej, ale tak to nevadí. To tam nějak trefíme, snad budeme vědět, že máme jet rovně prostě. Bez ohledu na tadyhle ty kole, co tady jsou vyježděný. Tak, tady máme 52% vlečky, jo. Tak to, tak to budeme mít tak nějak polovinu toho, co jsme měli předtím, tak ne, asi když je to 52%. Už nevím, kolik to bylo, no možná nějakých, já nevím, 5,25 tisíce možná budeme mít za tuhle 100. Uvidíme, schválně se to tak bude. Takže zhruba bychom měli mít potom nějakých asi zřejmě 40 tisíc, tak schválně. Tak. Schválně, jestli tak bude. No, tak lehce přes 40 tisíc. Takže skoro nějakých
Čekat, ok, tak tohle, takhle rvat bychom to nemuseli. Dobrý, tak se nějak otočíme tadyhle, dobře. Pohoda. Ok, tak zatočíme a jedem. A zase po stejné cestě samozřejmě. Jako hodila by se i nějaká větší vlečka. Počkat, schválně se podíváme, kolik stojí nějaký větší vlečky. Jako nevím, jestli teď je dobrý nápad. Je úplně mega tohleto. Prostě tenhle ten manta si časem koupíme, ale to je fakt drahý, jo, takže to než se na to našetříme, tak to bude jako trošičku ještě těžší. Sklápěče, tak se vybereme kategorii a schválně, co tu máme. To je ta naše vlečka, ta má kapacitu 8500, pak je tady už ta, hned ta další vlečka má tady kapacitu 21 000, oh. 32 000, 40 000, 45 000, 46 900, počkej. Tak to teda moc velký rozdíl tady není, ale zase má menší údržbu, bo dostat vlečka, to je zase taky dobrý, no. Když to vezmete, to taky musíme brát v potaz tohle. A no, tak těžko říct, no, ale asi se víc vyplatí, když se tohle. Pak tadyhle, to už je hodně velký, ale to není asi jako pro kamion, nebo jo? Těžko říct, co to je tohle, co to tady vepředu? 47 tisíc, 55 tisíc a tadyhle 59 tisíc, to už je opravdu velký a to je za ten kamion. S tím, že se dá samozřejmě koupit tohle zřejmě, ale to se potom nějak připojí k tomuhle, teda kecám k tomuhle a my si potom to můžeme zapsáno i za traktor klidně. Když se podíváme tadyhle, tadyhle, motorový pily, si taky koupíme, tak tadyhle je ten pickup, ten stojí 59 tisíc, no tak to máme ještě dost co šetřit, pokud bychom si ho potom kupovali. Nevím, jestli to bude první, co si koupíme, uvidíme, možná by bylo lepší si koupit větší vlečku. Protože takhle to trvá dost dlouho, než to tam převezem. Takže možná by to nebylo špatný. Podíváme se, na kterou vlečku schválně máme peníze, protože my teď bychom to měli docela cestou. Ale tu vlečku, co máme teď, bychom asi neprodávali, protože to bychom prodali asi za. Ono bychom to prodali za. No, to nemá moc cenu to prodávat. Tak tadyhle, když dáme teda sklápěče, OK, a tak to bychom měli skoro už na tuhle. Což má. No, tak to bychom. No. Jako ono vždycky bude něco lepšího, že jo. Tam má už na 40 tisíc, jako to už je hodně slušný. To už je fakt hodně slušný. Tak to jsme si teoreticky koupit mohli. No ale ještě uvidíme. Já myslím, že to zatím nic kupovat nebudeme, že to zatím povezem touhletou vlečku, aspoň se to tady tak nějak prozkoumáme. A jako mohli bychom zatím nechat někomu něco kultivovat nebo orat nebo něco takového. To bychom možná mohli, ale zase by nás to stalo taky nějaký peníze. No, uvidíme. Tak tadyhle pojedeme a pak až budeme na té farmě, tak bychom mohli nějakýho zaměstnance si tam dát, aby nám tam zatím něco dělal. A my zatím budeme tohle odvážet, to by nebylo špatný, takhle se aspoň dobře využije ten čas. A zatím nám tam ještě někdo něco dalšího udělá. A zrovna si pak ukážeme aspoň, jak je úplně mega vymakaný, když se orá nebo kultivuje, jak tam je úplně ta hlína prostě vystupující. To se mi úplně hodně líbí. Schválně k čemu je budka, ale to je asi jenom na nějaký ty rady, to bylo stejný ve 2013. To bude asi to samý zřejmě. Možná i v předchozím Farming Simulatoru to ještě před 2013 bylo. Je to dost možný. Jako ta budka je přesně kde? Tady? Jo, tadyhle. OK, tak tady zastavíme. Počkat, schválně když necháme zatočený kolo. Zůstane to? Zůstane to, sláva, super, to jsem rád. Já vím, že to je zase detail, ale protože mi se takovýhle detaily líbí. Jasně, tadyhle zobraz, zavolat asi asistenční službu, a je. To je jako ten zvuk, to jsme tam dali peníze. Asistenční linka poskytuje tipy, které ti pomohou stát se úspěšným farmářem. Nákup polí, vysoká poptávka. To je jakože různý takovýhle prostě, hele, finance. Počkej. Zobrej si se také počkat. A urgentně potřebuješ více peněz. Můžeš si také půjčit od banky. Ta peníze poskytuje v půjčkách o objemu 5 000. Na konci každého dne však budeš muset z každé půjčky zaplatit úroky. To je důležitá věc, protože to v 2013 myslím, že právě nebylo. A máme tady všechny celkově různé rady a postupy. Tak to se nám možná bude hodit, hele. To je fajn, že tady je. Tak když něco nebudeme vidět, tak víme kam zavolat. Tak to už je dost špinavý teda ten náš traktor. Takhle špinavý to nebylo. Teď už je toho dost špinavý teda. OK, tak jo, pojedeme teď tadyhle.
Konečně jsme to vzali správně. Sláva, tak pojedem sem. Zahájit plnění, dobře. Pšenice 0. Svolené silo je prázdné. OK. Počkat, co jsem, jak jsem to, já jsem to nazýval jako sípka, on je to silo vlastně, co? Nevadí ten detail. Ječmen, ten bychom mohli řepku, tak třeba řepku teď vezmeme. Ta se prodá klasicky za nejvíc. Počkat, ale nejdřív se podíváme asi spíš, kde se co za nejvíc prodá ještě. Tadyhle máme, jo, sípka je ta, co, ta, kde se to dá tady prodávat. No to nevadí, to je podobný. Pšenice klesá cena, to bude určitě tím, že jsme to prodávali hodně. Ječmen, ten teď roste. A kukuřice, řepka, dobře, tak asi řepku bychom možná mohli prodat. A ta řepka se, větrný mlýn. No tak ve větrném mlýně zrovna se neprodá za moc. Tak třeba ten ječmen, ten 1452, 1491. To je různě, asi pšenice se bude nejvíc prodávat v mlýně a ostatní věci se budou různě prodávat tak nějak. Když se podíváme právě na tu řepku, tak ta se prodává nejvíc. A přepravní společnost. Asi přepravní společnost. OK, tak pojedem s tím do přepravní společnosti. Takže dáme řepku. To je takový černý, jo. To teda takhle černý to v předchozích dílech nebylo vůbec. OK, dobře. To je úplně takový černý, jo. Dobře. To člověk úplně si představí, jak kdyby do toho šál, že budu mít úplně špinavý ruce z toho. Přepravní společnost, to máme kde? To máme tadyhle, na severu. OK, tak pojedeme zase trošku někam jinam pro změnu, aspoň bude změna. Takže tadyhle, čekaj, kecám, to je špatně. Tadyhle, tadyhle, OK, projedeme to takhle. Možná to zase projíždíme složitě, ale to vůbec nevadí. A projedeme to třeba tudyhle. Tak a teď doleva. My jsme měli jet. Jo, a já dám zase pryč tu mapu. Aj, pryč mapu, ne, troubit. A to, no, to pojedeme prostě na sever. Vlastně pořád rovně, to už nějak najdeme potom. Nebo ne pořád rovně, ale pořád po této cestě. Jakože nebudeme nikam jinam odbočovat. To bychom měli najít snad v pohodě. Tak, zase se podíváme na jiný prostředí. Tady máme ty lesy právě, kde můžeme těžit dřevo i. Takže to je fajn. Úplně vykácíme celý les, ale pak ho můžeme i zasadit tam, můžeme tam zasadit zase nějaký stromy. To je taky dobrý, protože samozřejmě kdybychom to nemohli udělat, tak to by tady akorát jako jsme všechno vykáceli a už by tam žádný stromy nebyly. To by nebylo moc dobrý. By to byly takový holý lesy tam. Nevím, jestli tam zbydou, ale jasně, že tam zbydou pařezy, to je úplně jasný. Takže to bychom si z toho nemohli udělat žádnou pláň. Jestli se těch stromů, teda jestli se těch pařezů ovšem nemůžeme nějak zbavit, možná jo. Je to dost pravděpodobný, protože to by tam jako je, my jsme tam potom zasadili stromy jak jinak, jako těch pařezů se musí dát nějak zbavit. OK, ale tak, to je nějaký BMWčko. Golf tam. Je, tady se vyzná, co pak to tady máme. Kde se to vykládá? Počkej, kam jsme to zajeli, do Hajdy, to není ani tam kam. Teď až mě prochází, kam jsme to zajeli, jo. Vůbec nevím, proč jsme se měli. Ani nevím, jak se to stalo. Já jsem si nějak jako z nějakých důvodů myslel, jako, že to už je ono. Jo, tak jsme si trošku zajeli, to je v pohodě. Jako taky se to dá projet takhle, že jo, proč ne? Tady pojedem doprava, pak pojedem doleva, ale to se už taky nějak najde. OK, tady máme nějaký pick-up, co tady jede kolem. Bude úplně špinavá ta cesta, ne? Jak to, že ne? Jo, my jsme teď jeli po nějaký cestě, takže ne, nebylo to tak zablácená cesta nebo tak. O, nebudem dávat přednost, že jo. Je dobrý, že ten traktor je fakt dost rychlej, jo. Bo musíme počkat na lidi, počkej, skvěle si můžeme projet skrz. Samozřejmě, že můžeme. A ještě, aby to tak nebylo, no, to je jasný, že jo, ještě by se tam udělali s nějakým. Nevím, jak by to nějak udělali, pokud by to nechtěli dělat, jakože úplně sejme nějak. Tak jo, tady to asi tady kráčí, no jasně. OK, tadyhle. Doprava. Co to je? Jo, tadyhle můžeme mít krávy, že jo, jasně. Nebo ne? Nebo ovce? Asi krávy, co? Těžko říct. A nebo i to. Jako dohromady. Taky varianta. Co to tam povraždí navzájem. Tadyhle. Už to bude asi, jo, už to vidíme. To je ono jasný, no. OK. Přepravní společnost, nebo jak se to jmenuje?
Vyložíme. Yeah, když se to dává na stranu. OK, pojďme. Jo, jasně, to černý se tam vysype do toho žlutýho táma. Nebo oranžovo, žlutý, to růžovo, něco, bílo. Hej, cože, jaký špinavá ta vlečka z toho od... Ne, kecám, to není, jakože je špinavá zevnitř. Nějak, ale já jsem si myslel, že je spíš špinavá jakoby od toho černýho zevnitř, ale ono to je spíš, že má černou prostě tu podlahu normálně. Asi tak bych to spíš mělo, nebo asi tak spíš to je. Hej, teď máme, teď to, jsme to tam trošku zašpinili. No tak na té silnici to zrovna moc neuvidíme teda. Jako trochu to možná zašpiníme, ale asi nějak moc extra ne. Ale tak to si nějak zapamatujem tu cestu. Aspoň se tady trošku budeme potom trochu poznáme ten svět a budeme se v něm, prostě se v něm trochu vyznáme potom. Tady to je hustý, jak jsou tadyhle ty parkoviště, jako pro ty auta. Tam nějaký, tam jsou nějaký domy obytný. Že je tady i prostě nějaký malý městečko nebo něco takového. To tomu dodává takovou zase přirozenost. Dobrý, tak odbočíme asi doleva a půjdeme zpátky na farmu. My jsme vlastně nedali tam tomu za úkol tam něco skultivovat nebo něco takového, to je škoda. No to nevadí, to můžeme dát potom klidně. A nebo se o to postaráme potom sami, to je taky možnost. Ale bude dobrý občas někomu dát taky něco za úkol, protože se tím samozřejmě využije čas, že jo? Tak půjdeme rovně a vezmeme to tamtudy, jestli se to tamtudy bude dát teda nějak normálně vzít. Jestli se to nebude muset projet skrz, no možná je tam kolem toho i cesta, to zjistíme. To se zjistí, jo, je tady normální cesta, tak nevím, proč jsme vůbec jezdili do toho, dovnitř, ale tak nevím, nějak jsme tam zabloudili záhadně. Jsem si nějak jako myslel, že už jsme tam, z nějakého důvodu. A to je tady jen tak, to tam se snad ani nic nedá vykládat, nebo tak asi ne. Protože ne. Jo, to bude mlíkárna, určitě, to je úplně jasný, to bude mlíkárna, no, tam bude. Počkej, schválně, to bychom se mohli podívat, tam určitě někde musí být cisterna na mlíko. A ta bude vždycky jezdit pro naše mlíko, až budeme mít teda nějaký. Až tam budeme mít nějaký krávy nebo něco. Jestli to nebudeme muset odvážet teda sami, ale to asi ne. Já tam teda žádný nákladák nevidím nikde. A to je kdo ví kde. Jestli tam vůbec nějaký takhle je, tak to je někde úplně kdo ví kde. Tak pojedeme na farmu. Hej, my už máme přes 60 tisíc. To je dobrý. Že bychom vzali ten pickup. Asi bychom mohli si myslím vzít ten pickup, protože on je fakt dobrý. A na takový cestování to je fakt super. Sice mohli bychom to radši investovat do nějaký techniky, ale tak já myslím, že budeme mít ještě dost peněz opravdu na nějakou techniku, že to nám ještě zbyde. Protože si vezměte, kolik tam toho ještě máme, co můžeme prodat. Až to všechno prodáme, tak to prostě bude. A nebo bychom mohli vzít vlečku. Těžko říct, co zdřív vzít, jestli vlečku nebo ten pickup, no. A zase ta vlečka, ta by nám dost ušetřila práci, no. A já bych vzal ten pickup. Zkusíme ten pickup. Tadyhle necháme ten traktor zatím. Hej, jak je to úplně špinavý už, tyjo. Ten už je hodně špinavý, ten traktor teďkon. Tak zkusíme si koupit teda ten... Tadyhle. Tadyhle to je. Máme na to akorát, ještě nám zbyde 1500. Takže já myslím, že to můžeme... je tadyhle použití jízda autem. Umožňuje rychle cestování z bodu A do bodu B. OK. Koupit. A můžeme si dokonce vybrat baru, ale upozorňuju, je důležitý. Ne, není, ono to tady sice ukazuje takhle označení, ale to neznamená, že, to, že si označíte jenom nějakou jinou barvu, když na ní kliknete. A pak se nám tady objeví tlačítko jako potvrdí. Ne, vy, jakmile kliknete na tu barvu, tak už se to hned tím potvrdí. Což se mi stalo, když jsem to poprvé zkoušel, jsem jen tak klikl na nějakou barvu a prostě se tam dala hned. A tady, když kliknete na výchozí barvu, tak se vám dá prostě ta výchozí barva, co tam je. Tak my dáme třeba nějakou. Červená by na to mohla vypadat dobře, třeba ta tma je červená, nebo tuhle tu červenou dáme. OK. Vidíte, a teď už se dá hned. Takhle, OK. Ta bílá to je ta, co je tady na tom obrázku, že jo? A my teď si můžeme dát už. How? To je ten pick-up, no jo. To ten motor, je slyšet libově. Hm. A jedem. Oproti těm různým modům je dobrý, že to je prostě mnohem líp se to ovládá a mnohem je to takový realističtější to ovládání. Vidíte, jak to jede rychle, 83, jo. Slušně rychle. A co se mi úplně mega líbí, za prvý teda úplně ty vejfuky, se podívejte, jak to úplně čoudí z těch vejfuků. Počkáte, když zastavíme, aby se tady neprášilo. Vidíte, jak to úplně mega čoudí? To je to úplně zamlžený, jo. A teď úplně, co se mi líbí, když jedete po poli, jo. A teď tady úplně to nějak takhle. A teď úplně to můžete takhle protáčet, úplně takový drifty. Jestli se to povede. Jo, vidíte, jak se to úplně takhle protáčí. To je úplně mega. To fakt v žádný modu takhle vymakaně snad nebylo. Jakože prostě můžete jezdit. Když to fakt na to šlápnete a teď to stočíte nějak. Tak prostě fakt drifty.
fakt to takhle protočíte a úplně teďkon takhle, úplně se to, nevím, jestli se dá říct, že se to chová realisticky to auto, ale prostě se mi líbí to chování toho auta. Teď jsou vidět dobře ty vejfuky tady na tom poli. Teď dívejte, úplně to rozjedem a teď úplně stočíme. A úplně takhle. Úplně to takhle, ty vidět, ty kole tady od nás tyjo teďkon. A úplně tady se můžeme takhle protáčet. A je to úplně mega, dobře se s tím bude dát cestovat právě z bodu A do bodu B, jak to tam psali v tom použití. Tak my s tím schválně pojedeme na formu. A co se mi právě líbí teď, který máme jakože další ovládání zpřístupníš tlačítkem myši, jak je u toho ovládání, tak my právě můžeme teď takhle tohleto sklopit anebo dát zpátky. Takže by mělo jít tam naložit třeba nějaký závaží, to možná zkusíme ještě v tomhle díle, jestli tam půjde něco naložit takhle. Takže když se něco najde takhle, tak tam můžeme něco naložit. To je fajn. Tak teď, kudy se dostaneme domů, no asi pojedeme dolů. No jasně. Tak jsme jeli zbytečně sem, ale tak ono, tadyhle s tím se fakt cestuje hodně rychle. Opravdu hodně mega rychle, tady je jeden náš traktor, dokonce. Je obchod s vozidly, no tak to je jasný, že jo. To je všechno jasný. OK, počkej, tak tohle už nevypadá moc jak silnice. Tohle vypadá už spíš jak nějaká cesta, ale OK, šlo to projet, tak to je hlavní. Tak, projedeme to tudyhle, takhle, OK. A pravděpodobně by se to mělo dát projet tudyhle. Tady právě ty stejný pick-upy, co tady jezdí kolem, tak si jedí jak ten náš, ale ten náš má prostě vymakanější model trochu a lepší textury a tak, že jo. Že to je prostě jako, že to máme my, tak to prostě musí být vymakanější, to jasný. Tady to úplně rozjedem zase. Na cestování je to fakt super. Tak, jsme na naší farmě. Tak, to je takový naše VIP auto prostě. To si říkal, kdyby šlo naložit předtím do té... No, nedá se říct do korby, to se moc říct nedá, ale prostě dozadu do toho pick-upu, kdyby se dalo něco naložit, jo, troška něčeho, ale to 100% nejde. To vlastně vidíme i podle toho, co tam je, máme, jak tam máme ty procenta, dole, vpravo. Máme tam prostě litry jako paliva, pod tím máme procenta. Jako kolik tam toho máme, tak tam máme i zároveň nula, to první číslo, to je prostě kapacita, tak se nám tam samozřejmě nic dát nedá, ale dá se za to zapojit vilečka. Schválně, nic se mě zajímá. To mě zajímá, to zkusíme hned. Jestli, když dáme tadyhle. OK, odpojíme a jedem. Tady ho dáme stranou. Jestli můžeme připojit tuhle vlečku za tenhle ten pickup. To zkusíme, to jsem dost zvědavý. To si nejsem úplně jistý. Aha, tak asi ne, zřejmě asi ne. Ono by to... No, to ani není šance, to je prostě moc vysoký, že jo. Ale jako některé vlečky zdou za to zapojit, jako já nevím, nějaká na palivo a takovýhle, tak to za to jde, ale normální vlečky ty teda asi ne, ale že by tam byla třeba nějaká speciální, to třeba to někdy přijde v nějaký modu nebo něco takového, to je možný. Tak si tady dáme tu, jasně, u těchto zdrojů vody můžeš naplnit ze strany s vodou, to je jasný, no. Teče voda. Oho, to by mě zajímalo, kam ta voda odtejká, když tam pořád teče a nikde není odpad, to nevadí. To nevadí. Tak jo, ale já myslím, že se s vámi už pro tenhle let's play rozloučím, v příštím díle zase nějak budeme odvážet tadyhle a možná se potom pokusíme co nejdřív koupit nějakou větší vlečku, aby jsme to rychleji odvážili, co se nám bude hodit a pak taky se vrhneme i na nějaký, na nějaký zasetí něčeho třeba, na nějakou kultivaci a tak dále, na to všechno se vrhneme postupem času. A jsem rád, že už máme tenhle pick-up, protože ten je úplně mega a dá se s tím rychle cestovat. Tak jo, fajn hele. Takže já se s váma už ale loučím pro tenhle let's play, teda pokud se vám tohleto video líbilo, ohnojte video lajkem, pokud chcete být informovaný o dalších dílech ze hry Farming Simulator 2015, taky o dalších videích, tak dejte odběr nebo subscribe. Já se na vás budu těšit, v popisku videa máte Facebook stránku, tam se dozvíte jak o těch nových videích, tak taky o různých eventech, livestreamech a taky informacích a nějakých událostech a všem možným, který se prostě nikde jinde nedozvíte. Protože já to vždycky píšu jenom na Facebook. A já se na vás budu teda těšit. Loučím se a čau.